Tak budeme provádět odstranění části tisku z plachty. V první fázi ohraničíme plochu, kterou budeme čistit. Zvolíme takovou pásku, která nám co nejlépe dolehá na plochu, aby jsme zamezili tomu, že roztok, který bude odstraňovat tisk, se nám dostane pod pásku a vytvoří nepřesný kraj. Tak, máme připravenou a vymezenou plochu, která bude očišťována. Přeme. Tak, použití poprvé jsou hrubý tisk a použití na podruhé provedeme do čištění. Děkuji, pane kolego. Plocha čistá, připravená dalším použití. Tak po aplikaci můžeme sejmout pásku, která nám ohraničovala čištěnou plochu. Toto je výsledný efekt.